Audioknižní vydavatelé nabírají dech pro blížící se svět knihy a uvádějí pozoruhodné novinky. Tady jsou. Tembr vydává původní český thriller s detektivní zápletkou Martina Goffy Bez těla. I toto volné pokračování románu Muž s unavenýma očima čtou Martin Price a Libor Hruška. Letos jubilující 30-leté audiostory připravilo zejména pro malé posluchače audioknihu o dvou statečných psech Brok, Flek a Strašidla v autorské interpretaci Moniky Zoubkové. A další audioknihou českého autora je detektivní román Debitantka Jana Gardnera, odehrávající se v době a kulisách první republiky. Čte Vasil Fridrich, vydává Tembr. Stejný vydavatel připravil i další z audioknih známého popularizátora společenského chování Ladislava Špačka. Dědečku vyprávějí o Česku si mohou děti poslechnout v autorské interpretaci. Světoznámý román Michaela Cunninghama Hodiny můžete znát i z jeho filmové verze. Pulitzerovou cenou oceněné dílo si teď můžete poslechnout v podání Simony Postlerové díky Audiostory. Detektivové Chambers a Winter pátrají po sériovém vrahovi se zvrácenou vášní pro umění. Nový krimiromán Imitátor Daniela Koula vydává Tembr v interpretaci Jana Vondráčka. Bill Gates radí, jak zabránit klimatické katastrofě. Audioknihu s podtitulem Řešení, která máme a průlomy, které potřebujeme, čte Borek Kapitánčik, vydává Jan Melville Publishing. Portrét nejdéle vládnoucí britské panovnice, koncipovaný jako mozaika příběhů ze života královské rodiny, vychází pod názvem Koruna v interpretaci Heleny Dvořákové u Radioservisu. Mezi světy je výběr z deníku Lucie Výborné, v němž nás zavede z rozhlasu do Antarktidy, na vrcholky hor, mezi české vojáky do Afghánistánu nebo na dalekou Havaj. Čte autorka, vydává Tembr. Už je to dávno, co stvůry běhaly po zemi jako svobodní lidé. Už je to dávno, co světu vládli draci. Audioknihu Terezy Kadečkové O dracích a lidech čte Veronika Sinková, vydává Čtimi. Bookmedia a Audiotéka uvádějí další z thrillerů ze série Sigma Force Jamese Rowlinse. Hlasem všech dosud vydaných příběhů je Jiří Švarc a nejinak je tomu i u audioknihy Poslední Odysea. Pavel Hrdlička uzavírá svou volnou sérii historických příběhů s detektivní zápletkou románem Pouť oběšenců. Ve zvukové podobě ho v interpretaci Vasila Fridricha vydává Tembr. Poslední částí končí volná trilogie Anny Bolavé, kterou zahájila oceňovaným románem Do tmy. Novinka Předpovodní vychází v interpretaci Dany Černé u audioknižního vydavatelství Tembr. Milovníky historie jistě potěší zvuková podoba románu Františka Nýdla Růže a lev, kterým navazuje na předešlé Rytíře z Vřesova. Vydává Audiotéka a Moba v podání Martina Zahálky. A 14. dílem s názvem Souboj na Araluenu pokračuje rozsáhlá fantaziřada Johna Flanagana Hraničářův učeň. Celou sérii vydávají Bookmedia s Audiotékou v interpretaci Matouše Rumla. No a zářezy Vlastimila Vondrušky v jeho řadě historických detektivek Hříšní lidé království českého snad už ani nikdo nepočítá. Spiknutí oběšenců čte Hanuš Bor a vydává Tympanum. Svou fantasy sérii má i vydavatelství Čtimi, nemyslete, jsou to Trhlinové války Raymunda Eliase Feista. Aktuálně si můžete v interpretaci Libora Bema poslechnout třetí díl Stříbrný trn. Tympanum nahrálo vzpomínky legendární novinářky Lídy Rakušanové. Audiokniha Svobodná v Evropě je ohlédnutím za životem a osobnostmi, které potkala nejen v rádiu Svobodná Evropa. Příběh o utajeném přátelství dvou dívek a zvláštním ženském písmu Nušu vrací posluchače do čínské historie. Tajemství hedvábného vějíře čte Dagmar Čárová, vydává Audiotéka a Jota.
ta stojí i za zvukovou podobou opravdového příběhu s Rebela Mnichem. O tom, že svoboda je volbou, pro kterou se může rozhodnout každý z nás, vám bude číst Michal Bumbálek. Všechny tyto a mnohé další audioknihy koupíte na Audiolibrixu. Přehledy novinek pro vás připravujeme v naposlech.cz.